Hele, tady máš zmrzlinu. Jasně. Promiň, že jsem se přestal ovládat. Když jsi mě honil, šláp si do hovna. Já vím. Hele, já tě mám rád, ale pár věcí si spolu stejně musíme vyjasnit. Já chápu, že rosteš, tvoje tělo se mění, zaplavujou tě emoce, ale nesmíš přitom taky zapomínat na to, že mně je to fuk. Když jsi v mém domě, když jsi se mnou a obzvlášť, když jsou tady ženy, budeš roztomilej chlapec. Psst, soustředím se. Nedělej na mě pst, a to už nikdy. Jasně. Ať je to kuře. Naleješ mi taky? Míchat léky a alkohol není dobrý nápad. Jenom pokud se nesnažíš umřít. Kolik ti zbylo těch tablet?